Ne, nechci vodu. Tady Martinka papá exkluzivního nanuka, jako. Mám nový nanuk. Já nechci. A já Seber to. určitě si chtěla. Nahráváš? Jo. A Julka taky, ta se s tím poprala po svým. Papírek mám ne. Ty vole, co to je? Celý stůl se s tím popral. Hlavně Martinka. Ty vole, Martina. Ne. Hodí to tam normálně. Normálně to tam hoď. Zadnici. Ne, ten koš teďka. Martinko, žer. Kde ten koš? Dobrý, no. Úplně, přijdeš na bar a u baru je ten koš. U baru. Jo. Jak chceš pro pití, tak hned po levý straně. Exkluzivní. Hej, ti vidět až do krku, frajerko. On je tady u dveří. Ale